Uspívat andulku? Budeš si to zatvářit? Ty to vyřídíš? Jo, ale tady mám peníze. Tak jsi hodnej za mě. Tady, no. Za mě. No, jestli to chceš vyřídit, ne. Klidně můžeš. Bo už jsem dala peníze, tak co mám dělat? Kdyby se neutratil. Mám kde, ani. To jsem taky andulka. Ještě andulku zahrejte, andulku, šafářovou, no, tu jste hrávali. Šafářovou, tu známe, jo. No. Náhodou. To je starýho šafářa dcera. Tak, přesně. Děkuju. Přečtěte si novinky, jsou tak super bleskovky. Na mě ne. Dobře, jenom tebe ne. Kam spícháte? Jsi holá. Nějaké červené, jo. Nějaké červené. Pláčíš? Tak ještě, takhle. Máme to? Slyšeme. No plaču, ale teda plaču. Co jste zase vážili? Žízky. To ale nějaký byli zkažený asi. Moc dobrý. Podívejme se na výsledky.
si asi prostě chci chodit, tak to můžu chodit, mám. Můžu chci chodit. Dobrý den, tady se díváme, tady máme teda zakázku na holení jak blázen. No neschovávejte se, neschovávejte se, pojďte se, pojďte se, pane. No pojďte se, jdete. No já sám, my to vidíme úplně na Facebook. Toto je co? Co to je? Dobrý, no. Zlačil jsem si. Co to je? Co jsem si voholi? Hele, všecko bylo. Jo. Ne? Co to je, prosím tě? Ježišmarja! Ty vole, to mě vám padají vlasy! Já vím. Pěkně to vadí. Když to vypadá dobře? Já bych chtěla. No, květ to řekni, jestli se ti to nelíbí. Jak dlouho to vydrží? Já bych řekla, že budete stálí kvěl. Jo, hezky, fakt všechny teda. Který zakládáme, takže my si vás zapíšeme jako stálého klienta. Můžem? Já vám dám, že ne. Já tam stejně napíšem. Já ho si tady trošku dodělej. Já ho dokráslím, jo, květ. Můžu? Protože není dokonalej. Není dokonalej. Počkej, pokrašel. No to je ono. No. A ještě by to chtělo. Na ten nosánek. Ano. Tady by to chtělo jako. Ale ještě počkej, ještě vyčkej. Že se jinak bys musel jít na naši. Ne, to je ještě protože ještě to není dokonalý, protože manželka vlastně už by nebyla spokojená, víš? Protože podívej se na mě, podívej, jak mám krásný děrkovaný jako nožky, vidíš ty krásný proporce, jako jo? Vidíš to, jako jo? Vidíš tu děrku, jako jo? Jak jsou krásné ty nožky, jako sleduješ, jako jo? Kdyby se měla, jo? To udělala zdarma, jako jo? A já mu to udělám na obliče, jako jo? On má takový krásný černičko, jako jo? Protože když to ještě jako to dělám. Tak potom, když se to máte v červenci.
tak se o tom domluvíme.